Měl jsi teď kongres nového CDčka, tak jak jsi spokojený s tím CDčkem? S CDčkem brutálně, ohlasy super, čísla to má nádherný a celkově i ten křes se povedl, byla tam fakt jako magická atmosféra. Super. Právě druhá otázka, že vlastně to byl největší tvůj koncert, nebyl? Takhle, na návštěvnost paradoxně ne, ale protože jsme měli akce, kde jsme hráli třeba i pro 12 lidí a tak dále, normálně, jakože solo akce, ne festivaly, jsme hráli pro tisíce. Ale byla to určitě nejdůležitější show, protože to byl velký křest, byl to pražský křest v Roxy. Roxy důležitý zásadní klub i v mojí kariéře, protože před 10 lety jsem tam já jako víceméně začínal, byl jsem tam tehdy přes PSH vlastně oznámený jako nový člen labelu Big Boss tehdy. A bylo tam hlavně nejvíc hostů a celkově ta atmosféra toho byla, jako kdyby to ani nešlo o Roxy, ale o něco mnohem většího. A zároveň to byl i byl to takový impuls pro nás, pro to, aby jsme objednali něco většího, takže teďka na konci roku 2000, teď je co, 23, 2024, bude Fórum Karlín. Super, Těším se. dobře. Děkuji. Dojdi. Takže pocit je super. Jo, mega, určitě. Já nemývám špatný pocity z koncertů, protože každý můj koncert je jak křest. Super. No, bylo to zároveň k 30. Jak jsi zatím spokojený, tak nějak celkově, jestli bys třeba v životě udělal někde něco jinak, nebo... Úplně se nestotožňuji s tím, že každý říká, že nikdy v životě ničeho nelituje. Samozřejmě jsou věci, co bych možná udělal jinak, ale zase na druhou stranu každá chyba, ale i každý úspěch mě vyprofilovali do té podoby, v jaký jsem dneska. A myslím si, že moje cesta asi není o tom, abych byl role model a abych všechny jenom inspiroval, motivoval a tak dále. Myslím si, že možná asi je dobře, že jsem i trošku bastard, trošku dement a tak dále, protože aspoň ukazuju lidem, že i lidi jako já se můžou dostat z úplnej sraček klidně úplně nahoru. A nejsem furt nahoře, ještě tohle je začátek, ještě se co přinesou další roky. Super, děkuju. A taková trošku klišé otázka. Jak jsem začínal? Jsem tady úplně všude. Kde se vidíš za 5 let? O2 Arena určitě vyprodaná. V Super, předprodeji. super. Ideálně. Skvělý, skvělý. Jaký je tvůj oblíbený track vůbec? Ode mě nebo od Od kohokoliv? tebe. Puf, hrozně těžká otázka. Když to řeknu blbě, tak vlastně když zahraje třeba zábava, tak to mi nevadí. To je takový track, který je nadčasový, mimožánrový, nikoho neurazí a spoustu lidí spíš nadchne a na koncertech to funguje i pro lidi, kteří mě třeba neznají a neposlouchají. A dneska než světla zasnou. A dneska než světla zasnou. Mimochodem to teďka jsem dostal platinu za ten track. Hustý, jenom za český prodej, takže jako totál, totál, totál. Pecka, pecka. Let's Víme také o tvém podcastu s Natálkou Zrovna ho budu Kočárovou. končit. Fakt? Asi jo, protože... Tak otázka byla, jestli mě pozveš. Jo. Aj, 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 ne, ne, ne. My máme, já dělám hlavně totiž dva podcasty, jeden je sice méně sledovaný, ale mému srdci je jako bližší, protože ho dělám Jasně. s mýma kolegama Prážou a Jaro Olehem, ale podcast Tělo na tělo je super, měl brutální ohlasy, že během prvního měsíce jsme měli 1000 lidí na Hero, což vlastně do té doby, než vystřelil The Mac, tak jsme měli nejlepší, pardon, nejlepší start jako ever, ale ze všech jako Hero napříč všim vlastně, veškerým jako éterem. Ale zjistil jsem, že ne vždycky mi to jako dává a peníze mám dobrý, takže nepotřebuji dělat nutně něco jako na křeč kvůli penězům. Byť Natálku mám rád, je to skvělá holka, mám rád Prážu, můj brácha, s kterým to děláme taky, ale budu to ukončovat, asi to nebudu chtít dělat. I když jebne mi v hlavě a třeba to budu dál dělat, nevím. Ale zatím jsem v hlavě nastavený tak, že se chci hlavně soustředit příští rok na svoji hudbu, protože chci udělat Fórum Karlín, rok na to Univerzum a rok na to O2 Arenu. Super, ať se ti daří. A ještě teda asi na tému to Gala Night, tak a i otázka na tebe, jestli máš nějaký vztah k motorkám. Takhle, jak jsou takový ty sdílený skútry v Praze, jak jezdí 50, tak na tom se nebojím. A kdyby mi Karel řekl, pojď se mnou, tak utíkám sprinty jako Usain Bolt, protože byl posraný. Já jsem nikdy v životě mimochodem nejel ani jako spolujezdec. A třeba já jako docela jezdím normálně v autě jako... Ale ne, já mám z tady toho strach, obrovský já mám strach. Motorku pro jednoho, já se bojím lidí. Tak je to dobrý. Je to dobrý. Ne, já jsem pak motorek seriálně jakoby, počkej, Libor Podmol mi v jednom klipu udělal svinárnu, řekl mi, že nic nebudu muset dělat a najednou mi řekl, pojď si tady sednout za mě. Já jsem sedl za něj, to jsem měl mimochodem o 20 kg víc, než mám teďka, měl jsem fakt jako třeba 100 kg. Musel jsem se držet takhle motorky a vyjeli jsme u něj na nějakém tom statku ve Vlašimi, tak jsem musel vyjet na rampu a udělali jsme salto. Dopadli jsme do nějaký, nevím jak se to jmenuje, nějaký ten Molitany a tak, jo, že to bylo jakoby bezpečný, ale ne pro mě, takže, a když jsem se ho ptal, dělal to někdy s někým, tak frajer říkal, jo, s týpkama třeba, co mají 80 kilo, a říkám, a co, bylo to dobrý, no, už tam to šlo znát, takže to nebyl úplně příjemný pocit, když totální profík mistr světa ti řekne, že jako neví, jestli to dopadne, dopadlo to, ale hořely mi ruce, že hořela ta motorka, takže to bylo docela To pak chápu, ten zajímavý. strach možná trochu.